Čau, to je dalšího videa. Dneska jdeme si zahrát zase Brawl Stars, shop ten jistý a jdeme hrát. Já jsem dneska hrál pár her, tak už nemůžu mě ty, ale to je, si myslím, že jedno, nebo jsem pušoval to video, co jsem dneska vydal, tak to jsem pušoval zrovna. Dobré. První zásah. Hned teda obejít rychle, aby nedrhnul, lebo Mickey zdrhne. Aha, to je gas, to pohodě. Dobré. OK, gas jsem už dal. Už tady je potvorák. Tam je. Tam je. Tam je. Tam je. Kde je nejbližší krabice prostě? Aha. Tady je. Bum. To je v pohodě, hezky dobrá. Já si myslím, že vše bychom mohli dát aspoň do těch 900 pohárků. Však každá vyhraje 8krát vyhraje a mám 900 pohárků. No 905, no. Mám víc zase, mám to. Měl by jsem to už. Těším se už na 1000. Nebo Morty se chvilku budu mít a tak dále. A rozmýšlám nad tím, že můžeme začít aj natáčet Clash Royale. Kyťo, tak dajte jednotku do komentáru. A do komentáru dneska pište jméno, například Tomáš, Dobré, už mám 3. Dobré, tu je někdo, tuším. No Dynamika toho dám raz, 2. 2 hity. Bauš. Dobré. Tak já prima to můžu dát i na dálku. Dostane se ke mně a zdrhnu, dobré. Tam výhra. Dobré, už se stáváme do Chaos Drop. Tak já jsem se naspavnul na dobrém místě a chill. Mám podle sebe dost lidí, ale mě to moc nevadí. Tu někdo skočil zrovna a nezebral si částku, ale asi mi to je jedno. Dobré, tak někde tam včel je. Ano, to je ten. Tohle. Tak
A to dalo pekný damage. Dobre, no, El Primo. Zase El Primo je ve finále, jak ináč. Nepotřebuji super sil. To jenom bez ní. Dobre, máme ten chaos, Star Drop. Nesel to být rare, super rare. Super rare. Dobre, nic není. Nevadí. Půjdu těch 900, tak získám nic moc, ale něco získám určitě. Ještě tu můžu něco. No, kažku úkoly nějaké, dobré. Budeme pokračovat do těch 900. Dobré. Takže tak to bylo tak slabší vypadalo, už trochu jsem nachladnutý. A furt se snažím. Aby jsme měli co nejvíc videí. Lebo to je to hlavně vše. Dobré. Dobre, mám štěstí, že tam bylo tento skok, lebo už by jsem prohrál, ale nevadí. Rovna k němu, myslím se nechcou, ale dobré. A já jsem vyhrál! Dobré, yes. Jsem nečekal, nevadí. Dobré, to si budu. Tu šeli studa za chvíli na tu už. Posledné 3 hry do 900. 3 výhry a máme 900 pohárků. Lebo jdem s váma asi od 0 a už jsem docela pokročil. Nevím. Ale snad se dostaneme co nejvýš. Lebo dobré, tak musím pokračovat ve hře. Nevím, co robí pokov na kraji toho, ale ani Penny tady u mě, ale to mi jedno. Dobré, to jsem dal. To je pohodě toto. To má se ničit. Oč to je nabité hned. Napište mi do komentářů, že co je toto za brawlera, alebo v životě jsem ho neviděl. Je také, že nevím, když se někdo byla COVID-19 například. A Frank. Dobré. Dobrý frajer, boom, je tam. A už jsem pušnul tuto masi, jsem pušnul na 100 pohárků už. Zkusím dát Colta dneska, si ještě Stuart.
dvě výhry snad. A chystám něco, na nějaké video už. Snad mi vyjde. A můžete se těšit. Lebo to video by mělo být takové aj speciální. Ale nevím, či to spravím. Je to malinká možnost. Lebo ti mi to YouTube schválí. Mortisa. No ale tady byste nemusel být, nevadí. Dobré. Posledná výhra mi zbývá. Posledná, tak to musím snad vyhrát. Lebo chýba mi tak málo, strašně málo mi chýba. Abych sem dal toho pohárku. Nechápu lidi, kteří iba klikají, prostě, že iba kliknou a mají to. A já mířím radši, lebo to míření by mohlo být tady v něčem dobré. No nevím, asi k čemu je. To je iba k tomu, aby... Dobré. Jdu pryč. Dobré. Jessie, dobré, ta je. A ještě... A druhé místo. Taky iba 8. Máme 3. Super. Super. A super. Super. Epic. Mythic. Mythic. A Legendary! Ano, Legendary. Legendary. Ultra! Ultra. Oho, máme legendérku Kita. Tento bytbus by jsem to v životě nemyslel, ale máme první legendérku a to je Kit. Ty vogo. To je něco nevrtelného. A ještě k tomu máme tu jeden star drop ještě. Rare. Já si myslím, že všem mi nebude nic padat. Lebo máme Kita, legendérku, to jsem v životě čekal, že budu mít. Chýba mi jeden pohárek. Zkusím z Kita teda ještě. Teď mi chýbá ten jeden poslední pohárek. A... V životě bych si nemyslel, že budu mít Kita, ale... Mně to nevadí. Všecko je možné. To mi nevyšlo, ale tuším, já mám 0. V životě jsem nehrál s Kitem. A to poprvýkrát. A hned legenderka. Já se divím. Tak ještě raz musím, dobré. Díky, nevím proč, ale... Já jen doufám, že když skončím iba 9. Dobré, nejsem poslední, ale... Dobré, mám 6. nebo 5. místo. A je tam 900 pohárků.
901 pohárků a pro toto video je všecko a čau.